dnešní recenzi vám ukážu tento hamburgerový trak. Velkou výhodou tohoto setu je, že neobsahuje ani jednu samolepku. Je to taková menší pěkná stavba a je u ní jedna zajímavost, že ten hamburger, co drží minifigurka, tak má na výšku skoro jednu třetinu z té minifigurky, což je hodně zvláštní, ale je to takový zajímavý crazy. Takže jdeme na to. City set hamburger truck zahrnuje toto pěkné auto, které převáží tento stánek a je ve tvaru hamburgerů. Zahrnuje také dvě minifigurky a celý tento set se skládá ze 194 dílků a dá se koupit na oficiálních LEGO stránkách za cenu 449 korun. Na jiných e-shopech to seženete za cenu lehce nad 300 korun. Výsledek celého stavění bude vypadat následně. Budete mít takovéto pěkné auto, takovou dodávku, která na sobě má tento stánek, který vypadá právě jako hamburger. Takže nejdřív bychom se mohli podívat na to auto. Ten stánek se dá úplně jednoduše takhle z toho sundat a dát pryč. A to auto je takový vlastně trak, který vypadá takto. Úplně jednoduše udělaný. Ale myslím si, že efektně vypadá poměrně pěkně, i jak jsou tady vlastně udělané ty ohně, právě které symbolizují, dejme tomu, nějaký pečení toho hamburgu nebo podobně. Je to tady vlastně i v tom logu na tom stánku. Takže za mě to auto vypadá pěkně, jednoduše, takhle se dá otevřít, sem se dá vložit minifigurka řidiče a prostě takhle to auto vypadá. Nemá žádnou SPZ, jenom vypadá takhle jednoduše. Co se týká toho stánku, tak tady se můžete všimnout té cedule Burgers, to se dá takhle odklápět a po straně má zadělaný zaslepený okno, vzadu taky a po straně takhle toho stánku jsou tady dveře, kudy se vlastně dá do toho občerstvení jít dovnitř. Pokud bychom tam chtěli umístit minifigurku, tak tady zepředu to bude asi těžko, ale nevadí, protože se to dá takhle jednoduše odklopit a můžete se podívat dovnitř, nebo tam můžete umístit tu figurku a zase takhle jednoduše zaklopit zpátky. Takže to si myslím, že to se týká nějakých hratelných funkcí, tak si myslím, že to je úplně super. Ten stánek je takový jakoby jednoduchý, ale zároveň vypadá velmi pěkně, protože ten set má Jenom těch 194 dílků, tak si myslím, že to je prostě úplně super autičko, i takhle s tím stánkem. A teď se podíváme detailně na minifigurky, které jsou k tomuto setu. Jsou celkem dvě. Ta první je žena, to je prodavačka hamburgerů, a můžete si všimnout, že na té zástěře má stejné logo, co je na tom stánku. Tak ta figurka vypadá pěkně a hezky se k tomu stánku hodí. Druhá figurka je tento pán, který vypadá poměrně jednoduše. A co je na tom zajímavého je, že ten hamburger je snad jedna třetina celé té minifigurky, takže to je takový docela vtipný moment. A to už je všechno z té dnešní recenze. Já doufám, že se vám tento set líbil i celkově ta recenze. Když tak mi napište do komentářů, jestli se vám tenhle ten set líbí, jestli si ho chcete pořídit nebo jestli ho máte. A to už bude všechno z tohoto videa. Fanda Dolega Tomáš se bude těšit u některého z dalších videí. Ahoj!